Ahoj, já vás zdravím, tady Pedro a vítám vás u dalšího dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. Dneska je to díl číslo 378 a v dnešním díle, tak jak jsem sliboval minule, se konečně vrhneme na stavbu nový Iron Golem Farmy. Ale ještě předtím, než se na to podíváme, tak půjdeme opět zapálit další adventní svíčku, protože dneska je neděle 15 hodin, což znamená, že je třetí adventní neděle dneska a tím pádem musí zapál, musíme zapálit třetí svíčku. A taky upozorním hned tak na začátku, že stejně jako minulý týden, i dneska streamujeme Skyblock opět na Facebooku, takže pokud máte večer chvilku, dneska budeme teda začínat o něco díl, pravděpodobně je třeba v okolo 18. Tak se určitě můžete stavit Facebookom Lomeno Petrovským, to 100% znáte. Budeme tam pokračovat v tom Skyblocku, který jsme začali minulý týden, takže určitě vás tam rád uvidím. Nicméně, dneska se tedy vrhneme klasicky na stavu Iron Golem Farmy. Chtěl bych postavit nějaký základní dvě spawnovací plošiny. Uvidíme, jak dobře nám to půjde nebo nepůjde. Uvidíme, jak moc to pofejlim nebo ne. Zkusíme to tam udělat takhle, že uděláme jednu a druhou, nebo jednu a druhou takhle. Zkusíme, jestli to vůbec bude fungovat, pokusím se tam nějakým způsobem dotáhnout vesničany a v příštím díle to případně nadezajnujeme nebo rozšíříme, abychom to měli nějak jako kompletní. Takže dneska to tak nějak začneme a v příštím díle to dokončíme. Doufám, že tam nebude moc failů, že nebudu moc failit, že to bude úplně v pohodě. A v první řadě, co musíme udělat, je to, že si musíme připravit nějaké věci, které na to budeme potřebovat. Něco si tady samozřejmě ještě uklidím. Protože něco jako nepotřebuju, ne, tak si uklidím ještě tady další věcičky. Tak to sem, šup, pěkně, všechno, co nepotřebu, to si uklidím sem. Sice si to vezmu sebou, ale teď to nepotřebuji, takže tak, teď si to takhle vemu, šup. Budeme potřebovat, budeme potřebovat stoprocentně hromadu, hromadu dvířek nebo vrátek, dejme tomu, když to řeknu správně, hromadu vrátek, takže já si tady vezmu nějaký dřevo. Vezmu si pár tady birč, birčových plenků, nebo birčových, jo, birčových plenků. Uděláme si vrátka, který si tuším dělají takhle. Já tam udělám takhle stack, úplně jako, že bychom to udělali stack, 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 stack. 44. 44, no to je málo. 54, tohle, to by mohlo stačit. 59, to by mohlo i stačit. Zbytek si tady uklidíme někam. Zbytek toho třeba možná si necháme jeden stack u sebe, ale 59 vrátek by mohlo stačit. Potom budu stoprocentně potřebovat ty trapdory, budeme jich stačit podle mě dneska 20, uvidíme jak příště, nevím jestli by fungovaly i ty birčový, ale dneska je používat nebudu, potom si 100% vezmu nějaký postele, dneska jich vezmu jenom 6, 6 by mi jich dneska mělo stačit, takto. to, a vezmu si 100% nějaký sklo, který ho tady mám brutálně moc, takže to by mělo taky stačit, pak si možná vezmu, možná si sebou vezmu ještě nějaký to lešení, jestli ho tady máme někde, tady si ho vemu, protože to lešení mi pomůže v té stavbě a přemýšlím, jestli ještě něco potřebu. Potřebu určitě, potřebuji určitě udělat greenstone, který si teď nejsem jistý, jak se dělá, takže já to budu muset tady najít, jak se dělá greenstone, ale podle mě to bude s nějakým železem nebo něco takového, sakra, jak se dělá greenstone. OK, takže já si tady vezmu nějaký ty sleby, tady ty, tady ty sleby potřebuju, pak potřebuju nějaký dvě tyčky, které bych mohl mít, já nemám žádný tyčky už, OK, tak si musíme udělat tady tyčky aspoň nějaký takto. A pak potřebuju ještě takhle bloky. Takhle by se měl dělat Greenstone, říkám to dobře, oh yes. A dneska potřebuju raz, dva, tři, čtyři, pět, 6 Greenstoneů. Zbytek si tady uklidíme. A asi to uklidíme i tady do té bedny, protože to potřebovat teď nebudu, ty bloky si teda nechám, jak jsem říkal, lešení mám, greenstone mám, nějaký ty half sleby si teoreticky můžu vzít, ale to si vezmu případně tady ty, to si vezmu tady případně pár tady těch half slebů, který se mi budou hodit. A to si myslím, že je tak nějak všechno. Upřímně teda doufám, že jsem na nic nezapomněl, ale případně se vrátíme, zase nejdeme nějak daleko, takže pokud jsem na něco zapomněl, tak si proto skočíme velmi rychle. Já se půjdu ještě vyspat, protože si myslím, že už bude tma a půjdeme se na to vrhnout. Doufám, že to moc nepofejlim, protože jsem to zkoušel už minulý týden stavě, to mi to jako šlo, nicméně měl jsem nějaký problémy s funkčností, takže nevím, jak to bude fungovat tady. Co jsem ale každopádně koukal a zkoušel jsem si to takhle dopředu, tak máme trošku problém s tím, že ta naše farma je designovaná trošku na jiný rozměr a já bych to chtěl postavit tak, jak to vlastně bylo uh, naplánovaný, nebo jak jsem to viděl, jak se to staví, protože mi to takhle jako dávalo docela smysl. Takže by to mělo být široký 3. Ten spád by měl být taky široký 3, což je trošku rozdíl oproti tomu, jak jsem to stavěl minule. Protože minule jsem to stavěl tak, že to bylo široký jenom 2. A já jsem to netrefil, jo. Co ty umři? Ne, vedle umři. Ne. O, tak je ona umřela sama skvěle. Parádička. Já to tady mám široký točíš jenom dva a budu to muset rozšířit na trojku. Což znamená, že já to tady nějakým způsobem budu muset upravit. Asi pravděpodobně bych to udělal tak, že prostě moment. Já si tady dám takhle nějaký nástroje a věci, které budu potřebovat. Vezmu si tady nějaký bloky. Musíme to udělat přibližně 9 bloků tamhle od toho bloku. Což znamená, že to je jeden, minimálně 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tady na tom bloku, tady na tom bloku to můžeme udělat. Můžeme tady udělat tu plošinku, na který se budou spawnovat ty golemové, protože tady frajeři, ty musí být minimálně nějakých 9 bloků o to, aby ty golemy nespawnovaly na zem. A nerad bych to celý posouval. A tady ta plošinka potom bude široká 3. Nebo aspoň takhle jsem si to zkoušel, měla by být široká 3. Přemýšlím, jakou stranou se vydáme. Jestli se vydáme touhle stranou, anebo touhle stranou, která je jako lepší, která je jako lepší varianta, ty jo. No, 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 ono to je asi jako asi jedno teoreticky. Tak se vydáme tady tou stranou. Tady to potřebuje být dlouhý 3x8 bloků, což znamená, teď má 3x4, 5, 6, 7, 8. Že má takhle z dlouhý to bude. Tak to. To bude dobrý, že ty vesničeny jsou v podstatě připraveny na docela dobrém místě. Tady si potom to takhle obestavíme. To bude jenom provizorní takový blok, díky kterému tam potom můžeme dát ze strany ze strany dvířka právě tady ty fence, Fencegaty, pokud chcete přesně. A já se doufám, že půjdou takhle a nepůjdou takhle dát. Takže já tady budu muset postavit nějaký lešeníčko. Takto. Že já udělám takhle třeba vysoký. Vylezu si nahoru tady. A tady uděláme takhle rovně a to by mi mělo pomoct a tím pádem já ty fencegatey potřebuji dát takto. Takto, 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 ještě to uděláme tady. Tak kámo, tady. Takhle. Teď si potřebu skočit, ne, tam, tam si neskočím, dobře, tady to zbouráme, skvěle. Uděláme si druhou půlku, já bych tam chtěl co, ne, hele, tady to bych mohl ale zadělat, ne, zatím. Jako, ať tam nespadnu, Jste, tak tady to bych mohl zadělat, ať tady nemáme takhle díry. Tohle to si všechno pozbírám, uděláme si lešení i na druhé straně. Můžeme ho udělat třeba tady v půlce takhle, takhle pár bloků nahoru vyloženě jenom stačí. Tady potom uděláme bloky tímhle směrem, bloky tímhle směrem a máme to. Tady potom dáme takhle zase ty fence gaty takto, tady ty fence gatey dáme potom takto a teď musíme udělat to, že tady nad to, tady sem, takhle dáme ty skla. Upřímně si nejsem jistý, proč tam musí být skla, teoreticky tam možná být skla ani nemusí, ale prostě dával se mi tam i v tom tutoriálu, tak je tam dám i tady. Takže tady to si teď odkopnu takhle, tady dáme takhle ty skla, tady ty bloky jsou tam z toho důvodu, že kdyby ta, aby ten golem nemohl vypadnout, aby ten golem prostě tam zůstal tam, kde má být, takže tady ty bloky tam takhle dám. Tady dáme takto skla, ty můžeme dát úplně jako jednoduše klidně takhle na to, to je jedno, to si potom jako tady odbouráme tu starou tu základnu na ty vesničany. A půjdeme tímhletím směrem, takto, takto, takto sem, takhle to máme, teď udělám další věc, odkopnu tady to, to je další věc, kterou udělat a už vím, co jsem si zapomněl, zapomněl jsem si sebou vzít vodu, nemám sebou vodu, kterou 100% prostě budu potřebovat, takže se vrátím pro ale ještě předtím tady potvídám takhle směrem ven, Směrem ven tady ty fence, upřímně, nevidím rozdíl v tom, když je povotvírám dovnitř, protože si myslím, že prostě tím, jak je otevřete, tak ztratí hitboxy, ale zase opět radši to udělám přesně tak, jak by to mělo být, což znamená, povotvírám ven, skočím si pro vodu, jsem tady hned zpátky, vylejeme vodu a máme první spomínací plošinku. OK, jsem zpátky, postavím si tady jenom lešení, abych se dostal nějakým způsobem nahoru. To lešení tím pádem se můžeme, nebo tady z toho lešení se tím pádem můžeme dostat skoro všude tady to můžu trošku odbourat a teď pokud jsem to stavil správně, tak by ta voda se měla dolejt tady na kraj a tady by měla zůstat. Z té tak potom uděláme tady další, tu vodu dáme sem, tím pádem tady máme nekonečný zdroj, ze kterého já potom můžu čerpat dál tu vodu a ta voda se dolejvá takhle sem. Tady to je spawnovací plošinka na ty, na ty iron golemy. Tady takhle bude fungovat, tohle můžu odkopnout. Samozřejmě tady tu podlahu potom, která je celá pod tím, tu budeme odkopávat taky. A teď přijde ta složitá věc, kde si myslím, že to trošku pofejlíme, jo? Takže půjdeme na to, Půjdeme zkusit tady ty vesničánky trošku někam jako odplavit uh, jinam. Což podle mě nebude úplně jednoduchý. Já bych je potřeboval dostat uh, někam víc tady ke kraji. Což znamená, já bych si tady možná udělal nějakou jako plošinku ještě tady. Ono to teoreticky možná mají i správnou vejšku, což je docela jako zajímavý. A což by teoreticky mohlo být jako dobrý. Že já bych je teoreticky mohl mít úplně na správném jako místě. Tady to takhle zandám, takto aby se mi nemohli dispawnout. A teď tě zkusím naplavit jako sem. Šlo by to, když bych potom tady ty zdroje vody jako dal pryč? Že by se tam odplavili nějak? Šlo by to, hele. A tady dáme taky tady ten zdroj vody pryč. Tím pádem on se tam podle mě odplaví takhle <coughs> a zůstanou tam. A když já potom kidnu vodu sem a tady tu vodu dám pryč a kidnu vodu sem a tady tu vodu dám pryč, tak ono mi je to tam bude krásně držet. Já si udělám takhle tohle, a necháme tam tím pádem teďko, nebo já je tam nomé zavřu, já je tam úplně jednoduše jako zavřu teďkon. Tak to, tím pádem oni nebudou moc vylézt ven, tady to můžu dát pryč, takhle. To je upřímně docela dobrý tohle, to je upřímně docela dobrý. Já teď teoreticky tu vodu můžu rád klidně pryč, protože oni tam prostě zůstanou. Tady to můžu klidně odkopat, podle mě. Doufám že, mi, doufám, že jsem neudělal nikde chybu, že jsem tam nechal ty bloky tak, jak mám. A oni by tam takhle krásně měli zůstat teď. Tady celou tu starou plošinku na ně si vlastně můžu odkopat. Můžu si odkopat i tohle. Všechno to tady zničíme. Tak to. Tohle dáme celý takhle pryč. Máme tady na ně úplně parádní. To je tam možná přesunu dost, dost jenom tou vodou. Což je jako hodně dobrý. Tady to si dáme pryč, tady ten blok si taky odkopneme. Sklo se nám bude samozřejmě hodit, byť ho máme teď úplně miliardu v rámci toho, jak jsme stavili právě naše naší akvárium. Tak tady to takhle máme. Tady to ještě odkopneme. A teď ta plošinka by měla být přesně ty jo. No, ty krásy, ono to normálně vyjde, lidi. Ono to normálně vyjde. Já si akorát něco ještě odložím tady. Odložíme si tady do šalkerboxu třeba nějakou tu postel a namísto toho si vezmu tady ty bloky. Který se mi 100% hodí, tady si uděláme nějaké schůdky, takhle. A teď tady spawnovací plošinka by měla být raz, dva, raz, dva, a tady by měla být někde, tady bych ji měl postavit. Já si myslím, že jo, že tady to je takhle správně, že tady takhle postavíme tu spawnovací plošinku, což znamená, že podle mě ta úroveň té plošiny je úplně mega správná, a tady vlastně bude takhle. Tím pádem tady to můžu jako odkopnout, říkám to dobře. Hů, jak jsem to stavil ty krásy minule? Ne, ne, podle mě to takhle nebylo. Podle mě to bylo trošku jinak. Já se bojím trošku, že budu muset být vejš, protože já jsem šel tady z toho prostředního bloku. Raz, dva, raz, dva. Teď jsem tady ten spodní nechal, podle mě, pokud to říkám dobře. A okolo toho jsem oby stavil takhle sklo. Takhle, takhle, takhle. Pokud si to vzpomínám, vzpomínám dobře. A potom jsme udělali tu platformu tady. Je to dobře. Tenhle blok já můžu 100% odstranit. Tady to všechno můžu dát vlastně pryč, protože tady nebude potom už nic. Tady potom všechno tady z té buňky můžeme odkopnout, protože já tady potřebuji už nechat jenom tu buňku, která tam má být. Což znamená, že tady ty tři bloky tam necháme. Tohle dáme takto pryč. Takhle i ty dřeva. Tak, skvěle. Tak klidně můžeme dát takto. Tady já teď vyskočím za nima nahoru. A teď to funguje tak, že já dám potom blok ještě sem. Takhle sem. Tady ty bloky dám takto. A ono to bude muset být ještě oblok delší, což znamená, já si to přidělám ještě tady, takhle, ať to máme úplně správně, tady, tady. A teď. Hů, teď bude postel tady, bude postel tady, takhle. Říkám to dobře. Říkám to dobře, podle mě, jo, bude postel tady, takhle. A pak bude ještě jedna postel. Oni se na ní podle mě budou moc teď lehnout. <hým> Možná někdy. Hle, je tam budu muset nějak ještě zakroutit trošku líp. Ještě jim tady budu muset udělat trošku další tu jejich tu plošinku. Tak to. Ať máme trošku víc místami tady, takhle. Takže já jim tady trošku jako tu platformu zvětším, tak to. A nebo já si myslím, že já bych je tam teoreticky mohl už dostat do tý, do té. Počkej, já si tam dám ten Greenstone, ono to možná bude dobrý, takhle. Já si tady dám ten Greenstone, tak to, sem. Ten si dáme sem. Další dva ty Greenstony, ty budou potom. Já tam nevyskočím tady odsaď. Další dva ty greenstony, ty budou potom tady takhle a takhle. Ještě dáme sem ten jeden. A pak tady budou někde ty vrátka, ale já si myslím, že oni na to takhle jako nevyskočej. A že by teoreticky takto, když to odkopnu, tak by tam možná mohli jít. A možná by mohli i se jít jako vyspinkat, co? Ne, půjdou tam, kluci. No, hodně teoreticky to jde. Hodně teoreticky to jde. Já bych tady potřeboval teď mu dát jednu postel. Kdyby se mi pohodlo sem dát jednu postavu, tak by to bylo skvělý. Namáčkni se tam, kámo. Tak to, skvěle úplně. Tak, ty kráso, to je hodně dobrý tohle. A teď já potřebuju... Tady to vlastně jako odkopat. Aby tam nemohli bejt. Tady to vlastně asi teoreticky taky. Tady to všechno taky. Aby oni jak kdyby nemohli, nemohli z toho vyběhnout. Takhle. Tak teď oni jsou tady jakoby zablokovaní. A ještě tam potřebuju ale dát jeden blok... Uh, no, tebe budu muset dát dolů, teď pryč. A tady bych potřeboval, aby si vstal, kámo. To bych nechtěl úplně mít tady takhle. Takhle bych potřeboval dát ty bloky. Tak a vy kluci si nemůžete jít teď lehnout, co? Tady mě by se líbilo, kdybych ten blok dal potom takto. A tady bychom to takhle smazali. A já si myslím, že teď jenom v podstatě uděláme to, že ze spoda tady na ten blok, ty, ale to nám ušetří strašně práce, že to uděláme takto, že ze spoda tady na ten blok, dáme už jenom tady takhle ten, ten, ten a odmázneme tohle. A podle mě takhle to je ready ta buňka na ně. Podle mě takhle to je ready ta buňka na ně. Podle mě tohle je všechno, co potřebujeme udělat. A takhle z tu buňku si myslím, že máme správně, ty Takže já si myslím, že my máme v úvozovkách první buňku hotovou. A ještě potřebujeme udělat na ně to desítko, takzvaný, který bude pět bloků od nich. Raz, dva, tři, Tady to si všechno odmažu. Hele, ty bloky se respawnou, je mi to úplně jedno, jenom jsem vám chtěl říct, jo. To bude takto. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Takto, tady bude blok nahoru. Pět a blok nahoru. A podle mě teďkon to bude tak, že tady udělám takto, takto tu spawnovací plošinku tady takhle, pokud si to pamatuju dobře. Tady potom dáme takhle skla a, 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 a tady to odkopnu. Teď si potom tady udělám takto, mám u sebe nějaký ty sleby, nemám, mám u sebe sleby, OK. Takže já si tady potom dám takhle sleby, takto, nebo takhle dám slep. Tady to můžu dát klidně pryč. Takhle a uděláme jeden na to a jeden ještě uděláme tak, že si dáme blok sem a dáme takhle a takhle to zavřem. A tím pádem tady do toho potřebujeme teďkon dostat jenom uh, nějakého zombíka, což je docela dobrý, že my tady teďkon máme takhle jako tmu, tamhle to ještě dám pryč, tady to, ještě počkej, ještě tohle dám pryč, tohle dám pryč, počkej, tady to můžu taky odkopnout, můžu odkopnout tebe a můžu odkopnout tebe, já spadnu dolů tady, pěkně si to tady všechno sežeru a já si myslím, že máme první plošinku tak nějak hotovou a jenom potřebujeme sehnat zombíka, potřebujeme ještě tamhle to odkopat všechno, což neříkám, že bude úplně, úplně jako... 100% ready. Ono tady bude podle mě problém, že tady je teď ještě ta plošina pod tím, Což by teoreticky mohlo vadit tomu, že oni toho golema budou maximálně spawnovat někde jinde. Ale to já si potom pohrotím, to bych teďko neřešil. Pokud toho golema budou spawnovat někde tady, OK, ale aspoň víme, že ho spawnou, že to všechno funguje. A já si myslím, že to máme v pohodě. A pojďme se na toho zombíka jednoho. To by se mi upřímně dost líbilo, já ho tam mohl někde nabejtit jenom ze strany. Tady ta výška je upřímně docela dobrá. Já bych udělal to, že tady odsaď. Ho takhle jako nabejtím, tady nahoru, že tady uděláme takhle uh, výskok nahoru, vezmeme si nějakýho zombíka, zkusíme ho tam nabejtit a pak ho budeme muset samozřejmě přejmenovat taky, což já tady u sebe asi nametech teda nemám, což je trošku chyba. Takže já si ještě rychle skočím pro nametech, až to tady dodělám a půjdeme na toho zombíka a myslím si, že to máme dobře takhle. Tykrát se doufám, že, jo, že jsem neudělal nikde chybu. Pokud jo, tak mi to napište do komentářů, ale i tady jsme se docela trefili, což má tady to dáme takhle pryč. Já si potom skočím někde tady sem takhle a zkusím ho nabejtit tady a pak to tam dá, to by mohlo fungovat. Zombíka nějakého seženu a teď si jdu rychle pro name tag. Okamžitě rychle extrémně si jdu pro name tag, ještě tma. Ať toho využijeme a uvidíme třeba během té stavby už té druhé plošiny se nám nějaký ten golem spaune, což by bylo extrémně super, tyjo. Takže šup, hodem Pedroušku, hodem, hodem, name, tag, name tag. A máme první půlku, nebo spíš čtvrtku, podle toho, jak to plánuju naší farmy, jakoby hotovou. Name jim mám tady někde. Nametagy mám tady někde, tady, jeden name tag mám, jo. Já mám už jenom jeden name tag. To není úplně moc upřímně, jo. Na to, že se nedá kraftit, to budu muset možná nějak vymyslet. Name tag jedna se bude jmenovat, týpek, tak, name tag 1. OK. Běžíme zpátky a rychle potřebuji najít nějakého zombíka teďkon. Teďkon už mi jenom stačí najít zombíka, připravit si tady sklo a jsme ready. Takže zombíčku, zombí, zombíku, kde pak si? Může nepůjde na to villagera. To by taky bylo blbý. A tady někde vzadu by mohli být, ne? Tady to nemám úplně osvětlený, takže mě by se líbilo jednoho zombíčka tady někde najít. Creepera tamhle máme, což jako dobře, to je OK. Já zkusím jít tady tím směrem takhle, tady by to mohlo fungovat. Čas ještě podle mě docela... No, ty jo, nemáme za stolik času už. A tady to je všude osvětlený, jo, ještě. To nie je dobré, to není je dobré. Tak půjdeme ještě tím letím směrem, hele. Zombí, zombičku, Zombíku, potřebuju tě, kámo. Kde seš? Kde seš, kamaráde? Hele, tady je, ježiš, skeleton. Skeletona nechci, chci zombíka. Pojď, tady někde bude. Tady se někde musí spawnout týpek. Jako v nejhorším to uděláme tu druhou noc, jo, ale... Mě by se bývalo, hele, tady jsou dva. Tady jsou dva, tak já je úplně ještě, ať na mě všichni. Ou oh yes, tady jsou dokonce čtyři. Tak pojďte za mnou, pánové. Máme to tak, tak. Máme to tak, tak. Musíme to stihnout. Pojď. Ty, to bude doba docela, než tam dojdou, teda. Co ty tady, teda postupně jako to? Postupně budu takhle odmazávat. Já zkusím běžet trošku rychleji zpátky, než bych jich chtěl utíct, ale když tak, kdyby náhodou tady byl nějaký blíž, tak ať vezmeme toho. Protože já si myslím, že mi my to nomé mé nestihneme, lidi, že oni začnou no mé hořet. Oni začnou na no v půlce hořet. Podívejte, to nestíháme. Ty brďo, mi to nestihnem. Pojď, kámo, dělej. Dělej, pojď, makej, makej. Jestli to stihnem, tak to bude ultra, ultra na poslední chvíli. No, tam už za chvíli začne vycházet sluníčko. Kámo, pojď, dělej, proč nemůže běžet ten zombík? Možná jsem je měl nechat spawnovat tam nahoře na té plošince, tam zmizí to osvětlení a necháme tam klidně, ať to oni to klidně můžou odbouchnout. Pojď, kámo, dělej. Máme posledních pár vteřin, dělej, dělej, dělej. Ty krásy, to jsou nervy. To jsou nervy. No tak, kamaráde. Pojď. Pojď. Pojď, pojď, pojď. Já si myslím, že to stihnem, ale budeme to mít úplně tak, tak. Dělej. Dělej, dělej. Dělej, pojď za mnou. Už je tady, už je tady. Ještě ne, ještě nevycházejí slunce. Slunce ještě nevychází, tak. Pojď za mnou, pojď, tady jsem. Hele, hele, snad je pojď toho vesničena. Tady jsem, hele, hele, hele. pojď za mnou? Oh yes. Ježiš, já jsem vocas. Jasně, tak díky tomu jsem to teď on se ještě hitnul o mě chudák. Což je teda blbý, půjdeš za mnou, jo, půjdeš za mnou, skvěle. Skvěle, tak já tady potřebuji skočit sem takhle a nabejti to takhle sem. Ne, pojď sem, tady jsem, tady jsem, tady jsem. On už jde pryč, on se jde někam skovat. On se jde skovat tady do stínu. Kámo, pojď tam za mnou. Hele, tohle, tohle nepůjde, tohle nepůjde, pojď. Pojď, nabejtím tě, pojď. Ej, teď se to trošku seklo, já trošku se lidi bojím, že ten Optifine úplně není úplně fajn. Že ten Optifine to dost jako kazí občas tu hru. Tak pojď, ne. Jo, on tam nemůže jít. On tam nemůže vlíst. Teď tam může vlíst. Pojď. Pojď tady, pojď. Hele, tady jsem, hele. Vlestan, tam, Ne, tady. To je vocas. To je vocas, on se zabil. No, tím pádem máme po zombíkovi, takže to jsem nevychytal. A to je trošku fail. A ten další tady už samozřejmě není. Ten už se zapálí někde. Hele, on tady furt je. Ale ten za chvíli začne hořet, že jo? No, não é assim, não. No tak nic, teď počkáme na příští, na příští tmu, no. Teď jdeme stavět ještě další plošinku. Musím říct, že je trošku štěstí v neštěstí, že jsem toho zombíka tam nenalákal, protože jsem ještě postavil tady špatně tu buňku, když jsem si to kontroloval, protože ta postel nemá být tady, ale má být tady na tom bloku. Až má tady být vlastně ne jako tamta, ale takhle, protože jinak oni si na to nemůžou lehnout. Což znamená, já jsem tady přistavil tady ty bloky, takhle tu postel odkopnu a dám ji takhle správně. A teď už je ta buňka 100% správně udělaná. Myslím si, že to ani neovlivňuje tu vzdálenost, takže by to mělo být v pohodě. A jediný, co my teď potřebujeme udělat, je, postavit ještě tohleto stejný na druhé straně. Ono hodně teoreticky by mohli začít spawnovat ty golemy už teď, Uh, není, nevylučuje se to, i když tam není ten zombík, ten zombík by to měl jenom urychlit, takže já každopádně udělám to, že tady teď vlastně postavíme tři bloky znova, tři bloky dál, tak to, tady tři bloky, a tady už začneme stavět znovu tu spawnovací plošinku, která zase povede úplně stejně, takže to je vlastně náš cíl, ještě postavit jednu takovouhle věc, bohužel nemáme ten name tag, takže nám bude muset stačit dneska jako jenom jeden v úvozovkách, ale myslím si, že i, i tak je to v pohodě, a já prostě teď jenom v timelapsu dostavím tady tu druhou plošinku, a jakmile ji budeme mít, tak si počkáme na tnu, zkusíme nalákat nějakého zombíka, uvidíme, jestli se nám něco spaune nebo ne. A prostě každopádně už tady to je vlastně. Jo, měla by být funkční Iron Golem Farma, takže jdeme to teď už jenom zefektivňovat, zlepšovat, rozšiřovat a podobně, takže užijte si timelapse, já jdu na to. Okay, OK, tak jo, máme to nějakým způsobem hotový. Tamhle se ještě trošku posunuli, koukám teď ty villageři někam, kam se mi to vůbec jako nelíbí, takže já je potřebuji teď nějakým způsobem zahnat zpátky do postele, což není úplně OK. Oni by se tady vůbec neměli jako spawnovat správně. A ještě tebe bych kámo potřeboval dát zpátky taky, <coughs> jestli bys mohl do postele. A teď tady to potřebuji pěkně odmazat, aby oni se nemohli spawnout nikde jinde. Nikde jinde, aby nemohli prostě nikam jít, než tam, kam já chci. Protože má teďkon by to měl být vyřešený. Teďkon oni tím pádem se můžou vlastně naspawnat jenom jak kdyby doprostřed. Říkám to dobře teďkon. Se ještě můžu jít podívat tady. Je to trošku složitější teda s těma villagerama na druhou stranu. Na druhou stranu je fajn, že jsem je nemusel nikde schánět, nikde přivolávat a mělo by to takhle fungovat. Tam ty villageri tady jsou taky. Oni teďkon můžou v pohodě spát, protože tam nemají toho zombíka, ale až tam budou mít toho zombíka, tak jim úplně rozpěvu jako nebude. Já si udělám tady znova zase tu přístupovou cestu. Tady tak nějak všechno pozbírám a jdeme opět na lov zombíků. Máme druhou šanci teď. Nemyslím si, že se nám to úplně znova povede, ale ty krása, tam je to brutálně vysoko, takže já to potřebuji vzít tady odsud někde. Tady, odsud, tady někam přilákat zombíka, pěkně ho tam jako dovést a vlastně ho tam jako uzavřít. Já si myslím, že předtím byl problém ten, že, že tam byl ten trapdoor a díky tomu on se tam vlastně nemohl jako vejít. Ježišmara. Já bych možná celou tu střechu mohl jako odstranit, to by možná taky dávalo smysl že teď on to je jako tak blbě udělaný, že teoreticky ono se mu tam hrozně musí blbě jako vlejzat. Takže já bych to udělal tak, že tady to určitě odstraním. A tady teď on ale on sem vleze. Já když budu stát tady, tak na mě třeba takhle půjde. To by mohlo být jako dobrý. uvidíme, že když bych si, když bych si to vobl tady, tak si myslím, že on tam na mě přece bude, bude nabejtěnej. Tak uvidíme, co se stane. Pojďme zkusit znova na zombíka. To zase nechám takhle živě, že to nebudu nějak. Nebo ne, ještě si dáme. Nebo ne, nedáme si timelapse. To necháme takhle živě. To bude v pohodě. To bude v pohodě. Všechno dopadne dobře, lidi. Tentokrát toho zombíka už určitě dostaneme. Bude hned tady na začátku. Přitáhneme aspoň jednoho, aspoň jednoho, ideálně dva. Zkusil bych někdy, když tak sehnat rychle ten. Rychle, name -tag. Času máme teďko mnohem víc než minule. Tady jich naposled bylo docela dost, těch zombíků. Tak uvidíme, jestli se nám tady teďko nějaký nenaspaunoval a nenaspaunoval. Tady máme Spider-Jokio, který ho úplně nechci. Jde po mně, dej po mně, OK. Tak já si tady vezmu nějaký třeba ten trojzubec, aspoň. Je tady někde? Ne, není, dobře. Tak potřebuji zombíka, kámo. Zombíčka jednoho. Tady máme zombíka. Yes. Tak kam... Jde, tak kamaráde, pojď, ale tady jsem nikdy v životě podle mě nebyl. Nazdar. Tak pojď za mnou, pojď. Hlavně ho ty... Počkej, ještě radši pro jistotu jenom. Kámo, nesmíš ho sundat. Nesmíš ho sundat, jo. A on do mě nesmí hytnout, protože jinak ho taky zabiju. Tak pojď. Aspoň tebe, chlapče. Aspoň tebe musíme dostat, pojď. Trošku popojedem. Tamhle někdo je, to sejmu, ne? Šup. Mě jde čistě v zombíčka jenom. Čistě v bezpečí mýho zombíka. Tak, umři. No, už ho trefil. Vocas, tady. Tak. Jdeme. Jdeme, pojď, kámo, pojď. Vůbec se nechal vzru vzrušovat nějakým a rozrušovat. Teď ho hitnu, když to. Jdu dál. Ten pavouk je každopádně rychlejší. Což je dobře. Tak. No, oh, ty brdě, bude to asi těsný, ale aspoň jednoho bychom tam potřebovali dostat. Aspoň jedno, no tak. Tak jo, inkriminovaný okamžik je tady. Tak pojď, kámo, pojď za mnou, pojď. Já tam zkusím takhle vyskákat trošku dopředu. Uvidíme, jestli on za mnou takhle furt, takhle furt za mnou půjde. A když půjdu takhle sem, kámo, půjdeš za mnou? Pojď, ne, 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 ne. To je vocas, fakt. A zabil se, že jo? Ne, žije. Hmm, a co pak, kdybych byl tady? Tak to. Jak to proskočilo takhle? To by možná šlo, ne? Pojď ještě jednou za mnou. Tady jsem, pojď. Pojď za mnou vyskákat. Tohle se mi upřímně. On tam možná měl nějak, možná jsem to měl vyřešit nějak úplně jinak. Možná to vyřeším úplně nějak jinak. Já to zkusím teďko jenom takhle projít. Jenže on, když mi teďkon hitne, tak podle mě. Hele, a já když ho tam teďkon takhle jako chňapnu, ale. Tak a skočím dolů. Tak on nebude chtít za mnou skočit dolů, že ne? <laughs> jo, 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 dobře, Pedro, dobře. Tak a teď on po mně ale půjde tady. Což mě jako vůbec nevadí, šup, a máme ho tam, baby. A máme ho tam, Hal, a kluci tady najednou už nemůžou spát. Kluci jsou z tady, na, z tady z toho najednou nervózní. A budou se bát, a možná, že nám někdy spavnou i golema, takže tady to jedno máme, ještě ho pojmenuju, týpka. Ještě ho pojmenuju. Tak, budeš se jmenovat... Name tag jedna, tak kamaráde, máme tě tam, hezky, hezky, tak to jsme zvládli, aspoň jednoho jsme zvládli, na druhého stejně nemáme name tag, takže na toho teď kašleme a já si myslím, že už to pro dnešní díl stačí, jo. já jsem spokojený s tím, co jsme dokázali tady, přilákali jsme tam tady sice ještě jeden, ale já už na něj stejně nemám name tag, takže to je zbytečný ho teď lákat, za druhý taky on by začal hořet za chvíli a... Tady to máme prostě ready, Tady takhle se akorát můžu odkopat ještě ty zbytky, on mě teď kousne do zadku, ale to nevadí, já kousnu taky. Tak ještě jednoho ho kousnu, ještě jednou. Ne. Já pokousu taky. Tak to, to hledáme pryč. Tamhle ten by se neměl despawnout, všechno by to mělo být snad dobře udělaný, pokud jsem tam někdy udělal chybu, dejte mi vidět důl do komentářů, já to stoprocentně můžu opravit, ale myslím si, že by to mělo být na 99% dobře, nejsem si vůbec, jasně, teď tady najednou bude miliarda zombíků, nejsem si vůbec jistý, uh, teď, si to tady nebudu nějak ovlivňovat ještě ty další jako věmi tady, jako třeba ty další villageři a podobně, ale snad ne, snad to bude všechno v pohodě a snad tam nějakého toho golema spawnu. Já tady ještě budu hrát chvilku za kamerou stoprocentně, možná něco odkopnu, něco připravím, protože aktuálně mi žádného golema nespawnuli a ještě mi trošku vadí, že tamhle ten není, nemá změněnou tu profesi, na kterou bych si představoval. Možná jsem budu muset dokonce dotáhnout úplně nový zombíky, teda úplně nový villageři, villageři, což taky uvidíme ještě. Tady jsou pořád tři, doufám. Jsou pořád tři. Myslím, že by tam měly být furt tři. Tak by to mělo být správně. A taky tady nemají změněnou profesi, což mě trošku. Což mě upřímně, trošku jako děsí. Myslím si, že tam jsou tři. Myslím si, že jo. No, uvidíme. Každopádně pro dnešek už to bude všechno. Mega moc za zhlídnutí, pokud se vám dnešní video líbilo. Určitě dejte like, budu za to mega moc rád. Tak jsem říkal, stavte se okolo 18. na mém Facebooku. Budeme streamovat Skyblock zase až do pozdních nočních hodin, takže uh, to by taky mohlo být pro vás zajímavý, pokud máte rádi Minecraft. A já už to nebudu prodlužovat. Díky moc a vidíme se příště. Ahoj!